Ahoj lidi, vítám vás tady Bogdanánce u dalšího videa. Sice je to po dlouhý době, ale jsme tu zpět. A dneska to bude další challenge, na který jsme se připravili hodně dlouho, protože jsme nikdy nemohli sehnat skořici. Protože jsme tu skořici samotnou, nemyslím skořicový cukr, jsme nemohli nikdy najít a našli jsme ho až tady, tam. A pak jsme si koupili ještě česnek sušený, taky mletej. Granulovaný. A oboje to budeme jíst na žíci. Žíci máme v batohu a je ze železa. Takže tady bude přicháme se, připravíme a pak to stopneme a nahráváme. Jsme zpátky a vítá vás tady opět Bogdanáno a Kamenom Pro Gamer a změnili jsme místo, v pozadí je trochu slyšet jakože dětský řev, protože jsme na hřišti a nemohli jsme najít žádný jiný místo a na budovu, kterou jste mohli vidět, kolikrát by to byl vlog? V druhém vlogu jste ji mohli vidět, tak tam se náchodit nechce, protože je to asi 2 kilometry daleko od tu. A takže tak. My jsme se tady rozbalili ten česnek a skořici. Na ten česnek asi se vykašlem, protože to není uličen, to je normální česnek a úplně normálně se to jí. A tady máme skořici a máme i lžíci, jak jsem říkal, krásně železnou. Takže tak. Vidíme to. Jak jsem říkal, máme tady ještě něco na zapití. Je to... Já nevím, jak se to přesně jmenuje. Téno. Prostě je to mineráko. Hruškové. Švestkové. Tam mi nedáka, mě pálí oči. Takže my se asi do toho pustíme, já si tady asi půjdu na lžíci tu skořičicu. Tak to nasypem. Tak. A já jsem to tady vysypal. Nevadí, pokud to proklepám, ať to máme rovnoměrně. A můžeme se na to pustit. Takže... 3, 2, 1, teď. Dobrý, dobrý. Takže já si chci omluvit. Co to, že jsem to nedal? Já toho tolik nevydržím a chtěl bych vám říct, že to mám až tady usazený a nejde to zapít, nejde to nic, takže se blbě mluví. Takže my jsme to chtěli už ukončit a tím pádem se s vámi loučím. Asi už naposled se s vámi loučím. Protože budem přestupovat na nový kanál, který nebude v popisku videa, bude v popisku videa až u videa, který bude opravdu konečný, což bude loučící video. A takže já se s vámi loučím, loučí se vám i Pro Gamer a čuste.